Dívej se dál. Probíhá to v rámci klasického našeho denního pracovního režimu, kdy vaši žáci nebo uchazeči se nejdřív přijdou podívat, vydefinujeme si tu část, která je zajímá nejvíc, nebo tu část, kterou se u vás učí, a pak jim ukazujeme ten klasický denní provoz, kdy opravdu na reálných příkladech jim ukazujeme tu každodenní práci a rutinu. Tomáši, a co pak těm studentům vlastně ukazujete? Když to převedu do klasického příkladu, v případě nějakých infrastrukturních věcí jim ukazujeme klasický virtualizační prostředí, nastavování v našem privátním cloudu, pouštíme je úplně vlastně v rámci našeho testovacího prostředí, si můžou hrát. No a teď mi ještě prozrať, co děláte s těmi, kteří jsou fakt dobrý. Ty kluci, kteří k nám chodí, aby u nás zůstali, my jim nabízíme zázemí, nabízíme jim práci, nabízíme jim, řekněme, na začátek velmi slušné platové podmínky. Co očekáváme, je loajalita a pracovitost. Tomáši, a řekni, jak jsi spokojený se studenty od nás? Ta praxe je, že máme tady dva nejmenovaný vaše žáky, kteří nám už vlastně pomohli s vyřešením nějakých jednoduchých věcí v těch našich parkovacích systémech. Studujte, kdy chcete a jak dlouho vám to vyhovuje. Běžte s dobou, studujte na Evropské akademii vzdělávání.